následující. I hereby promise that I will use this certificate Tímto slibuji, že budu tento certifikát užívat with the best intentions, s mým nejlepším svědomím, placing it at the place of honor Richard Niesner. Počkej, ještě budeš promíst. Nikam nechoď. Ještě bude slib. Tak já vás také poprosím speciální slib, teď jenom ve dvou. Takže já vás poprosím, jste připraveni? 3, 2, 1, teď. Se přeloží všechno, co budete na dovolené potřebovat, takže už je nutné mluvit, už nemluvte za ně. Opravdu teď na to máte papír. Takže vám ještě jednou gratuluji. Gratuluji všem dětem, které úspěšně složili a těším se, že vás zase příští rok uvidím v tom dalším levelu. Tak, tím pádem naše slavnostní předávání certifikátu je u konce. Já vám chci moc poděkovat za vaši účast. Ještě jednou gratuluju moc všem absolventům. Máte být opravdu na co pyšní. V takovém věku taková prestižní záležitost. Moc si toho ceníme a věřím, že se setkáme i do budoucna. Přeji pěkný den a budeme se těšit na viděnou. Máš ho napocený, no?